Ja sa pokúsim mluviť česky. Budú mluviť s takovým moc šarmantným cizineckým akcentem. A kdy řeknu nejaké slovo, ktoré čeština inak nezná, tak mne prosím, môžete říci, abych napříště už toho slova neužíval. Takže digitální technologie a procesy remediace v kultuře. Můžeme začít legendou mediálního výzkumu Marshall McLuhan. Je to víc než půl století, kdy řekl nebo napsal, že obsahem každého média je vždy jiné médium. Obsahem knih tisku je psané slovo. Obsahem písma je řeč. Je to v celku banální tvrzení, o čem jiném, nebo co jiné by sme mohli psát, když ne to, co inak říkáme. Ale dnes se pokusím o procese přechodu obsahu z jednoho média do iného říct i více. Přesunu, kdy nové médium vstoupilo do komunikačního prostoru, který patřil staršímu médiu, je mnoho. Třeba lidová pohádka. Původně žánr zcela jistě patřící do orální kultury, dnes tvoří součást Zlatého fondu knižní kultury nebo Zlatého fondu národní literatury. A dneska už tento typický žánr orální kultury ani jinak než v té knižní podobě neznáme. Známe tedy jenom remediaci. Božena Němcová zbírala slovenské pohádky. Nevím, zda ste to věděli. Ježíšovo kázání nahoře známe díky tomu, že tento původně retorický akt byl dodatečně zapsán v Matoušově evangeliu, ještě později byl vytištěn. Takže na otázku, jestli je to písmo svaté, odpovídám, je to řeč svatá po remediaci do písma a knih tisku. Přesun obsahu z jednoho média do jiného je pro lidskou kulturu nejen typický, ale je i nezbytnou podmínkou zachování myšlenky, zachování informace nebo zachování díla z minulosti. Právě přenos obsahu ze staršího média do novějšího umožňuje tradici a kontinuitu kultury. No a tento proces se nazývá remediace. Jenom díky remediaci může mít kultura kumulativní charakter. Kultura se veze na opakovaných remediacích a v tomto smyslu je remediace takové perpetuum mobile, které transformuje množinu kultury z minulosti do budoucnosti. Přesun obsahu mezi médií je nezbytnou podmínkou pro zachování toho nejlepšího, nebo možná i nejenom nejlepšího z minulosti v kolektivní paměti lidstva nebo konkrétního národa. Pochopitelně na jedné straně remediace jako mediální inovace je nevyhnutnou podmínkou transmise kulturních obsahů v čase. Na druhé straně však pro zachování tradice je užitečný přesný opak, a to rutina beze směny, zachování. A právě to remediace narušuje. A v tom je ta dialektika vztahu
remediace versus kultúra, že na jednej strane remediace je podmienkou, ktorá je nevyhnutná, zatímco na druhej strane je procesem, ktorý tradícii neustále narušuje a mení ji, a proto už to není tradice v pôvodním slova smyslu. Jenomže lpiení na starém médiu by prineslo zánik pôvodního obsahu. Pokud obsah chce putovať v čase, je remediace nevyhnutná podmínka. Když se obsahy prostredníctvím a uvnitř některého média nanovo realizují, zároveň se jim mění, aby byly konformné s tímto novým médiem. Tím, že získavají novou formu v novém médiu, získavají i nový smysl v novém kontextu. Média jsou víc než jen pasivní přepravci kultury, hrají aktivní roli v procesech porozumění minulosti a zároveň i vytvářejí agendu pro kolektivní paměť do budoucna. Remediace mění komunikační kontext i v takovém případě, kdy se obsah zdanlivě vůbec nemění. Příklad jednoho a toho samého filmu. Film přešel z kinosály plné diváku do televizora v rodinné atmosféře obýváku a odtud na monitor notebooku nebo tabletu. Změněná komunikační situace přináší změnu i do percepčních reakcí diváka. V biografu se lidi hlasitě smějí, v obýváku se nejen smějí, ale i komentují nebo vedou vzájemnou komunikaci, která může mít charakter zpětné vazby. A při sledování na tabletu toho samého filmu myslím, že třeba na té komedii se lidé nesmějí, ale mohou ji komentovat na nějaké sociální síti a podobně. A tak remediaci přinesla nový kontext, čím částečně změnila i význam původního a stále toho samého díla. V procesech remediace se rozhoduje nejen o tom, co z obsahu a hodnot minulé kultury se dožije budoucnosti, ale zcela nevyhnutně i o tom, co zanikne, co se budoucnosti nedožije. Když obsahy už nevystupují v současných nových médiích, tak odumírají v kulturním smyslu, budou nahrazeny, budou přepsány těmi obsahy, které budou relevantní pro nové publikum, které budou relevantní pro média nového publika. Nové médium zpočátku napodobňuje staré médium. Prvotisky se svým vzhledem podobají na manuskripty. Čtečky elektronických knih imitují tištěné knihy. Třeba přechod z jedné stránky na druhou. Proč to u čtečky není rolování? Proč je to přechod jako u tištěné knihy? Protože čtečka prozatím imituje staré médium. Někdy je nové médium remediací několika starších médií, třeba animace typu GIF jsou remediací fotografie i krátkého filmového šotu nebo televizního spotu. I když Lev Manovič nepracoval s pojmem remediace, právě jeho popis nástupu nového média veľmi presne vyjadruje prúbieh procesu remediace.
prvky předchozích kulturních forem, které se účastnili na vývoji média, jsou pořád ještě jasně viditelné, stále rozpoznatelné, až se rozpustí v nové jednotě nového média. Tolik Manovič. Ve vědách o komunikaci průlomem v užívání pojmu remediace byla monografie Boltera a Grusina. Títo autoři chápou remediaci jako dynamický a komplikovaný proces, ve kterém si médium přivlastňuje techniky, přivlastňuje si formu i sociální významy jiných médií a pokouší se jim konkurovat, nebo se pokouší je nějak změnit. Dřív než Bolter s Grusinem popularizovali ten pojem remediace, přišel se svou koncepcí remediace Paul Levinson. Levinson se drží základního významu slova remedy v angličtině, tedy léčit, napravit, a poukazuje na to, jak nové, tedy remediující médium uzdravuje médium starší, odstraňuje jeho problémy. Třeba fotografie podle Levinsona odstraňuje polovičatý realismus malby. Film pak odstraňuje tu chorobu fotografie, tu nemoc fotografie při zobrazovaní vývoje skutečnosti v čase a tak dále a tak dále. No a výsledkem činnosti nového média jsou pochopitelně i nové výzvy, jak odstraňovat ty nové, novým médiem vzniklé nebo způsobené problémy, ty neduhy nebo nemoci. Pochopitelně, co však považovat na nové médiu za problém? Ono se až později, když se objeví ještě novější médium, pak se ukáže, co byla nemoc toho starého média. Staré médium zlyhává, až když se objeví nové médium. Bolter a Grusin opisují několik typů remediací. První z nich je adaptace. Když si jedno médium vezme obsah jiného média, třeba adaptace knihy do filmu nebo počítačová hra na základě filmu a tak dále. Formální inkorporace starého média či jeho části do rozhraní nového média. Příklad, typická webová stránka obsahuje remediovaný tisk ve formě textu, obsahuje zpravidla i nějakou remediaci fotografie nebo jiných předchozích médií. Absorpce je ten typ remediace, kdy nové médium vytuneluje to staré médium jako celek. Třeba sitcom, situační komedie, to byl původně žánr pro rádio, pro rozhlas až do 50. let. Pak se sitcom stal typickým žánrem televize, nebo typickým formátem, jak se říká. Jak jsme viděli, Bolter a Grusin chápou remediaci hodně široko, takže bychom se mohli ptát, co tedy remediace není v tom životě médií nebo v té mediální komunikaci. No a jak by odpověděl, nebo jak odpovídá Richard Grusin, už samotný proces vzniku obsahu nějakého média, teda samotní prvotní mediace, se děje paralelně s procesem, kdy se tato nová mediace zařazuje do kontextu předchozích
mediácií, púčuje si jej ich prvky, jej ich metódy, jej ich struktúry. Když třeba fotíte na remediácii starého fotoaparátu na digitálny přístroj, tak se myslíte taky na to, že je tam nejaký horizont, nejaké svietlo a tak dále. A to všechno sú prvky, ktoré užívali i předchozí fotografové, i předchozí fotografie. A tím, že vy znáte jejich zkušenosti, tak remediujete všechny ty staré fotografie. Tedy otázka, co není remediace, odpověď, všechno je remediace. V remediaci je důležitá i reakce starších médií, protože ty nejsou pasivní. Starší média se mění, aby odpověděli na výzvy nových médií. Příklad rozhraní chronologicky starších televizí se změnili, když už diváci nebo publikum hojně využívali webových stránek. Jenom pak se objevili kraulující spodní lišty nebo spodní řádky textu, jenom pak se objevili v televizi otevíraná okna. To jsou všechno rozhraní, které už lidi znají z webu. A pak se vrátili do starého média, do televize. Součástí remediace může být i změna prostředí, ve kterém médium bývá recipováno. Třeba rozhlas tak z hlediska prostředí remedioval z obýváku nebo z kuchyně, remedioval do automobilu, kde řidičům vyhovuje kulisový poslech a tak se mění i struktura rozhlasového vysílání. Krátká písnička, krátký blok textu, předpověď počasí, zprávy, písnička. To je remediace obsahu v novém remediovaném prostředí rozhlasu. Interakce starých a nových médií. To je komplikovaný proces konkurence i kooperace. Příklad konkurence. Souboj biografu s filmem na DVD nebo filmem stahovaným ze sítě. Důsledek nepřetržitý pokles počtu návštěvníků kin a také pokles počtu kin biografů samotných. Jak se ale projevuje kooperace? I mezi zdanlivě navzájem si konkurujícími médií existují formy kooperace. Třeba televize se tak stala virtuálním muzeem filmu. Díky televizi staré filmy zůstávají v kulturním oběhu a diváckém povědomí, i když příslušné mateřské médium, tedy kino, biograf, by tyto staré filmy už při aktivním životě neudrželo. Magnetofon zbavil rozhlas hlavní nemoci, protože umožnil záznam. Podobně videorekordér pomohl televizi. Takže kooperace je taký přirozený proces, který je součástí širších procesů remediace. Roger Fidler zdůrazňuje, že pro vznik a vývoj médií jsou typické koevoluce a koexistence, a ne sekvenční izolovaná evoluce a ne vzájemné sčídání. Nemohli bychom
dospieť k bohatosti komunikačných technológií, kdy by zrod nového média byl doprovázen simultánnym zánikem toho staršího. I když remediace nepřináší automatický zánik starého média, v zásade je to proces irreverzibilní. Pokud je staré médium nástupem nového média zasaženo, už nikdy se nestane tím, čím bývalo kdysi. Co se stalo s rukopisem po vynálezu knih tisku? Knihy byly levnější a i to byl jeden z důvodů pro rozvoj školství a prudké zvýšení gramotnosti. Když se zvýšila gramotnost, tak se lidi naučili nejenom číst, ale i psát. To je pochopitelné. Jak psali? Psali rukou. To znamená, že po příchodu knih tisku nastala zlatá éra rukopisu. Jenomže rukopis už nikdy nenabil svého starého sociálního, kultúrního významu, i když psalo rukou mnohem víc lidí než v jeho zlaté éře. Staré médium si nachází v kultúře své uplatnění různým způsobem. Třeba gramofonové desky, které se dneska už nazývají vinily. Využívají je profesionálové, tedy vinyl to je médium pro DJ-e, ne pro široké laické publikum. Podobně černobílá fotografie, to je médium profesionálních fotografů. Běžná populace užívá remediace černobílé fotografie, tedy barevné fotografie. Tedy staré médium žije, i když někdy už jenom v rukou třeba profesionálu, někdy v rukou sběratelů, jako je to v případě Pohledu nebo Poštovních známek. A staré médium žije také ve formě kulturního dědičství. Rukopisná kniha má zpravidla hodně vysokou cenu. Logicky by jsme pak mali taky psát rukou, protože naše produkty by taky měly hodně vysokou cenu. Nemají. Protože už nejsou starým médiem. Jak se ale situace mění v současnosti? Už jsme řekli, že mechanismus uchování minulých hodnot byl typický pro lidskou kulturu. Remediace byla nezbytnou součástí rozvoje kultury. Co se stalo s nástupem síťové, digitální, elektronické, kybernetické kultury? Proč se zrovna v posledních několika desetiletích věnuje taková pozornost remediaci? Zřejmě proto, že jednak současní kultura, kterou můžeme nazvat kyberkultura, má k minulosti a k tradici zcela jiný vztah než předchozí kultury. V této kultuře se hodnoty a významy přenášejí pouze horizontálně, simultánně, v prostoru. A když se jedná i o přenos v čase, tak je to pouze takový
prúvodný jev, ktorý není cílový nebo zámierný. Koncept kultúry ako dialogu z minulosti se zmienil na koncept kultúry ako dialogu se současníky. Kyberkultúra tradíci rozkládá na jednotlivé elementy a ty pak recykluje a využíva je v remediované podobie. Minulá století mieli k dokumentom, k informáciím své doby mnohem väčší úctu. Když sa v 19. století začala v praxi realizovať idea národní knihovny, ve ktorej by byli pro budoucnosť uchovaní všechny dokumenty spiaté s konkrétnym národem či státem, bylo cílem uchovať média i obsahy dané doby v úplnosti. Dnes v síťovém prostředí vyprodukujeme mnohem více informácií textových, obrazových i zvukových a predstava, že by všechno mělo být uchováno pro budoucnost, je absurdní, i když technologicky snad řešitelná. Naivně se tedy spoléháme, že díky zítřejším remediacím a přesunům informací z jedné webové stránky na jinou se to nejlepší z dnešních informací zachová a že kolektivní informace uživatelů a tvůrců internetu je dostatečnou zárukou přežití všeho důležitého. Možná je, nevím. Snad největším rizikem digitální kultury je zítřejší internet, který si z toho dnešního vybere jen to, co se mu aktuálně bude hodit a o 10 nebo 50 let později budou informace navždy ztraceny. Protože nebudou remediovány. V předchozích tisíciletích byly dějiny médií fragmentarizované. Média pro různé typy informací, tedy textové, obrazové, zvukové, se rozvíjely navzájem nezávisle různými cesty a různými způsoby. Zcela jiná situace nastává dnes s nástupem počítačů a jejich remediační všemohoucností. Počítač je svým způsobem definitivní médium. Je to konečná pro všechny předchozí média, pro všechny předchozí obsahy. Mohu? Tedy počítač ako konečná, závěrečná všech předchozích médií. Proto je v principu pravda, když se říká, že všechno je na webu. Je to na webu, protože na webu, do webu se remediují potenciálně všechny předchozí informace, přeměněny na univerzální binární kód. Počítač je v tomto smyslu metamedium. Je to přesněji řečeno univerzální postmedium vůči předchozím médiím a zároveň je to univerzální protomedium, kterého obsah je potenciálně otevřen pro každou budoucí digitální remediaci v jiných počítačích. Budoucí remediace pochopitelně budou dematerializované, budou to změny softwarových platform, přepisy z jednoho binárního kódu do jiného binárního kódu. Tím, že se obsahy zbavují vazby na své fyzické nosiče, na
hardwareovú stránku média, osvobozuje sa jej obsah. Text prestáva byť spiac s papírem, obraz už není vázan na plátno. Počítače však počítače však neexistujú izolovanie. My všichni sa tešíme, že sú prepojené do internetu ako univerzálneho metasystému. Internet ako metasystém tvoří infraštruktúru ostatných sociálnych systémov, třeba finančníctví, státní správy, zábavního průmyslu. To vše se postupne digitalizuje a to znamená, že se to remedializuje do internetu. Třeba v bankovnictví se před půlstoletím používali psací stroje, kalkulačky, faxy, telefony, kopírky a tak dále. Psací stroj remedioval do počítače, stacionární telefon remedioval do mobilu. Kromě toho ještě, že remediují jednotlivé technologie, však remediuje i celý systém. Tedy dnes remediace probíhá i na vyšší systémovej úrovni. V prostředí internetu tedy remediují systémy jako celky. Bankovnictví jako systém remediovalo do elektronického bankovnictví. Klient vstupuje do banky prostřednictvím svého počítače, takže to, co vidí na monitoru, to je jeho banka. A když je sporadicky nucen vstoupit do pobočky banky, setkává se tam s jakýmsi pokladníkem, který stejně pracuje s elektronickým systémem banky. Pokladník je de facto pouze rozhraní, které může udělat jen to, co mu skutečná banka, tedy elektronické bankovnictví, dovolí. Pokladník není skutečný v tom smyslu, že by on sám vykonával finanční operace, tedy že by předal peníze tam, kde je klient posílá. To udělá ten skutečný elektronický systém. Pokladník je tedy pouze interface. Kdyby klient vstoupil do jiné pobočky, tak by přes jiný interface, jiného pokladníka, komunikoval s tou opravdickou, skutečnou elektronickou bankou, která reálně uskuteční onu finanční transakci. Avšak klient do pobočky přichází jen sporadicky, jen když se vyskytne nějaká komplikace. Pak místo své normální banky v počítači, s kterou má empirickou zkušenost, vstoupí do její zástupní reprezentace jakési kamenné budovy. Můžeme se ptát, co je tedy pro dnešního klienta prvotné. Elektronické bankovnictví nebo kamenná banka. Co je z hlediska uživatele primární, co je sekundární, co je prvotní a co jenom zastupuje to prvotní. V případě bankovních služeb je elektronický znak primární. Fyzický objekt ho zastupuje, je jeho náhražkou. Znak způsobil tedy zmizení reality, protože ji nahradil. Ponožení nebo imerze do média znamená zneviditelnění, zrušení média. Médium dává uživateli pocit přítomnosti. Videohry PlayStation Move jako jiný příklad využívají spojení fyzického prostoru, ve kterém se nachází hráč a světa hry zobrazované na obrazovce. Kamera přesně sníma pohyby hráče a ovládače, který drží v ruce hráč a promítá tyto pohyby na obrazovku, tedy do prostředí, kde hráč střílí z luku, boxuje, hrá golf nebo dělá něco jiného.
Hráč má plnohodnotný senzomotorický zážitek, delá opravdové pohyby, ako nátah tetivý, míří, vidí, zda jeho šíp zasáhl cíl. Na obrazovce je tedy skutečný terč, ring, golfový green a to, co drží hráč fyzicky v rukou, sú jen ovládače ako reprezentace, zastupujúci ty skutečné predmety z obrazovky. Kde je tedy hráčová realita? Pokoj, ve ktorom hráč stojí, se zmienil na virtuálny prostor, to, co je na obrazovce, to je skutečné, to je realita, kde se dejí vieci. Reálne a virtuálne si vymienili pozice i nadřazení. Remediace kromne stále väčší mediálnej bezprostrednosti či nesprostredkovanosti využívajú opačný princíp, logiku hypermediace, kdy médium chce byť viditeľné, chce byť prítomné, vnucuje príjemci svou prítomnosť. Napríklad technológie pro rozšíženou augmentovanou realitu pridávajú k prostredí reálneho sveta počítačem, presnej databázou, generované informácie o lidech či prostredích. Je tady Jana Rybářová? Není, absence. Jana Rybářová napsala tady na KISKu bakalářskou práci o augmentované realite. Jenom pro informácii máte ich v knihovne. Psala především o QR kódech. Z hlediska publicity si značnou pozornosť získal projekt Glass společnosti Google, i když zcela evidentne není svého druhu ani nejstarší, ani technologicky nejvyspělejší, je však nejpopulárnejší. Technológii tvoří speciální brýle, ktoré mají poloprúhledný displej a kameru. Při pohybu reálnym prostredím, třeba ulicí, na túto obrazovku nebo do sluchátek systému v reálnom čase, tedy online, přichází informace o tom, co užívateľ vidí. Takže třeba přepojením na databázi rozpoznávaní tváří, kterou má i Facebook, nebo třeba systém MyHeritage, se dostaneme do situace, kdy se všichni na ulici budeme znát, protože nám technologie, která rozpozná cizího člověka, řekne jeho jméno, nebo i, když budeme mít záujem, i několik dodatkových informací. V tomto stádiu vývoje technologií mediální znak konečně opravdu popisuje realitu. Tak, jak to popisují štítky u exponátu v muzeu nebo štítky u tovaru v supermarketu. Informace z databázy dodávají reálním objektům vysvětlivky. Mění je na součást světa informací. Je to definitivní a jednoznačný propojení objektu se svým znakem. Znak vysvětluje, určuje, dává smysl realitě a realita se tak stává specifickým mediálním prostředím. Skutečnost a realita splývají do digitálního prostředí. Informace jakoby zatopili, zalili reálny svět. Realita existuje v rámci virtuálního světa informací jako jedna z jeho vrstev. Google Glass umožňuje
zvláštní formu percepčního multitaskingu, kdy vnímame ve stejném čase realitu i jej informační reprezentácii. Pohybujeme sa v krajine a pohybujeme sa i v informační mapie tejto krajiny. No a môj posledný slajd, co som sa pokoušel svou chabou češtinou říci. V současnosti probíha proces digitální remediace celého systému lidské kultury. Jeho výsledkem je konvergence reality a informačního znaku této reality a tedy totální virtualizace. Kultura a i svět, fyzický svět, se mění na digitální databázi a já vás vítám v tomto novém světě. Děkuji za pozornost. Ano. Na to si říkal, že ty znaky jakoby v té rozšířené realitě dávají teďka smysl vlastně tomu, jak vnímáme ten svět. Ale vlastně ty znaky jako takové vlastně fungují jako součást našeho myšlení standardně, že vlastně my nevnímáme realitu jako takovou, ale prostřednictvím nějakých znaků. A vlastně tímhle se jakoby ty znaky nějakým způsobem víc vytahují to myšlení, nebo jaký to vlastně má důsledek. Vlastně najednou je to víc vytažené kolem nás, nebo kde jako nás stojí. Jestli to je jako nějaký mechanický vytažení, natažení tých prostředků, nebo? Inverze. No, teraz dám šancu aj slovenčine. Takto, tie znaky, ktoré povedzme tá augmentovaná realita, to Google Glass prináša, tak to sú znaky, ktoré sa ale nerodia v našej mysli, ale už do nej prichádzajú. V tom je ten rozdiel, že vidíme realitu a zároveň vidíme znak ku nej priradený a ten znak niekto iný vytvoril a ten rozdiel je práve v tej interpretácii reality. Pochopiteľne, že keď vidíme reálny objekt, tak si ho interpretujeme a de facto to, čo prechádza do nejakej dlhodobej pamäti, je znak, ktorý sme si o tejto realite my sami vytvorili v hlave, v mysli, v mozgu. Lenže v tomto prípade je to inak. Ideme po ulici, vidíme múzeum a keď sa naň pozrieme, tak sa nám hneď zobrazí, že čo to múzeum, akú výstavu tam vnútri nám ukazuje. Čo teda znamená, že okrem toho, že ja sám si môžem urobiť nejakú vlastnú predstavu o tej budove, tak zároveň dostávam ešte aj znakovú informáciu o tej budove bez toho, aby som teda tú zrakovú informáciu, tú informáciu si sám vytvoril, že už prichádza hotová. V tom je ten rozdiel, že to, čo sme mali, sme predtým mali možnosť sami interpretovať, tak teraz to nie je nevyhnutné, pretože už tá interpretácia prichádza ako súčasť obsahu, ktorý vnímame. Ja nehovorím, že to je zlé, len je to diametrálne odlišná situácia oproti minulosti. A skutočne teda tá možnosť, že pôjdeme po ulici a vďaka databáze, ktorá dokáže rozpoznávať tváre, tak budeme vedieť, že kto ide oproti, tak z hľadiska, ono v posledných 10 ročiach sa s intimitou a so súkromím stalo strašne veľa vecí. Veď všetky statusy a všetky tweety, vlastne to je úplne drastická zmena intimity oproti minulosti. Ono to už samozrejme začalo blogom, ale siete typu Facebook to posunuli ešte ďalej, že to, ako to bývalo pred 100 rokmi, že si človek písal
denníček a zamýkal ho do šuplíka, aby si ho nikto neprečítal, tak to sa úplne obrátilo. Že teraz proste ten, čím viac mám priateľov, ktorí si prečítajú ten môj denníček, tak tým lepšie. Samozrejme nehovorím o celej populácii, ale o tom, ako tá myšlienka vlastne privátneho sveta sa zmenila, myšlienka intimity. No a to, že budem vlastne na ulici teoreticky takmer každého človeka poznať vďaka tomu, že mi okuliare vlastne ho predstavia, tak to je celkom teda zaujímavá zmena. Áno, počúvam. To, čo ste řekl o tom, že mi to vlastne zobrazí človeka, tak to i vlastne Google niekoľkrát popřel, vydal to v mnoha diskových správach, protože ono to nejde ten i z právního hlediska, prostě to ani právoce v Evropské unii, dokonce ani právo, co je ve Spojených státech, by nic takového neumožňovalo. Takto. Ja teraz hovorím o možnostiach technológie. A ako príklad uvediem, ja som, myslím, jedným slovom spomenul aj tú obrovskú databázu fotografiu MyHeritage.com. Tak to je zaujímavé, ako tamto funguje, lebo jedna z tých služieb, ktorú dokonca oni sami aj MyHeritage majú českú stránku a tam sa píše, že aké sú možnosti vlastne, ako sa dá pracovať s tými fotografiami a tam je, že vďaka rozpoznávaniu tvári MyHeritage vám vlastne umožní, že vám zobrazí ľudí, ktorých možno ste v živote nevideli, ktorí môžu byť vaši príbuzní, pretože sa na vás podobajú. Že táto možnosť vlastne aj to je funkčná vec, ktorú MyHeritage umožňuje. A ja si myslím, že dlhodobo nie je možné, aby niečo, čo technológia umožňuje, aby sa legislatíva voči tomu bránila. Lebo samozrejme, že Google Glass nebude jediná služba pravdepodobne, hoci teraz to vlastne vyzerá, že Google je pomaly už takmer jediný vyhľadávač, ale keď to neurobí Google Glass, tak proste piráti pod Google Glass budú vedieť nejaké... To je, ja myslím, že to je otázka času. Keď to technológia raz umožňuje, tak ja neverím tomu, že... To sú úplne iné veci. To, čo ste říkal, tak to je matematické spracovanie dát. Áno. Ale propojení osobných dát, tož jeden obličej a meno a další informácie, to je úplne iná hranica. To nie, v tom nie je žiaden rozdiel. Vám stačí spojiť tie okuliare s tou obrazovkou, aspoň ja myslím, že to nie je žiaden rozdiel. Okuliare s obrazovkou spojíte s MyHeritage.com a keď tam je nejaká tvár, ktorú MyHeritage dokáže rozpoznať a nie je teda nejaký problém, že tie dve databázy spolu nekomunikujú, tak by vám ju malo zobraziť. Tam, ja myslím, že technologicky v tom nie je žiaden problém, že by to nebolo možné. Keby Google Glass bolo kompatibilné s MyHeritage, tak potom v čom by bol problém? Prečo nie? Technologicky by to bolo možné, nie? Technologicky je možné, aby vás satelitem identifikovali, stačí, když sa podíváte na horu, a nedelá sa to. Áno, ale toto sú vlastne, to sú možnosti, ktoré sú otázka niekoľkých rokov. A keď sa na to pozrieme z dlhodobého hľadiska, tak ja zase si neviem predstaviť, že existuje technologická, to je podobná otázka, vlastne ako kompletná otázka autorských práv. Preto teraz je to v takom divnom závoze, že technológie umožňujú oveľa viac, ako legislatíva dovoluje. Ale tak to nemôže byť dlhodobo. Že proste 85% z nás robí ilegálnu činnosť, lebo ilegálne sťahuje nejaké filmy. To proste nie je možné, aby to tak nejako fungovalo, že niečo sa nemôže a úplne všetci to robia. No, tak síce s drogami je to podobné, ale pokiaľ ide o technológie, neviem si predstaviť, teda, že by existovala taká dvojkolajnosť, že dá sa to, vieme to, je to možné, ale nebudeme to robiť, lebo ochraňujeme súkromie.
páčit, ale když vnímám a interpretuju něco, co vidím, tak ta interpretace je závislá na mém endoceptu. Nebo vůbec to, že můj mozek se tím bude zabývat a bude ztrácet tu práci, aby to vnímal a interpretoval. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli by v tom kolektivním interpretování, které by mělo přijít po té mediaci, kdy budu vnímat, nebo kdy budu, kdy to, co vnímám, budu interpretovat na základě nějakých kolektivně pozbíraných a vytvořených přidaných informací. Jestli by se v tomhle systému dalo identifikovat něco, co by fungovalo jako ten můj endocept. Něco, co bude určovat, které informace jsou zaznamenány vhodné, nebo vystřihnu se vhodné, nebo které informace se vůbec budou, co vůbec se bude interpretovat. Že když to interpretuji já, tak je to můj endocept, který to cituje. A jestli něco takového je ten... No. Akékoľvek informácie, ktoré vytvorili iní ľudia, tak vy si ich vždy interpretujete. Aj keď dostanete pomocou nejakého QR kódu informáciu o nejakej, ja neviem, nehnuteľnosti napríklad, tak vždy si tú informáciu ešte interpretujete. Takže to, ja myslím, že okrem tých interpretácií, že interpretácie tých iných ľudí alebo informácie o realite od iných ľudí vždy sa ku vám dostávajú len cez prízmu tej vašej vlastnej interpretácie. Že to, akože subjekt vždy bude prítomný. Niečo, čo už bolo remediované a bolo to odsunuté na nejakú druhú koľaj do uzadia, ak sa to po nejakom čase vráti ako forma retra, či je vlastne toto proces nejaké remediácie a návratu? No, je to proces remediácie, lenže retro sa vracia už v inej kultúrnej situácii a retro má už iný význam. Retro už je retro, tak povediac. Že samozrejme, že prichádzajú vlny záujmu o čokoľvek, možno, že čo sa týka módy, šatstva, tak to je najviditeľnejšie, že čo je retro. Ale to je, ja myslím, že už ten kultúrny obsah je zmenený tým, že je to retro. Už to vnímame ako retro a nie ako niečo, čo je aktuálne. Ale samozrejme, že aj táto doba súčasná práve tým, že ten vzťah tej minulosti je taký, zrazu sa narušila tá lineárita toho vývoja a všetky tie remediácie minulosti prichádzajú vlastne v tom istom čase, tak prišlo aj k tomu, že je čoraz ťažšie vlastne povedať o tom, že čo je teraz aktuálne najnovšie. Keby ste sa spýtali vašich rodičov, že ako to bolo s módou, keď boli mladí, tak vtedy ešte vlastne naozaj existovali modné trendy. Vtedy sa naozaj dalo povedať, že v určitom období určité veci sú modné. Dnes už je to tak fragmentarizované, že už takmer nič nie je modné, pretože všetko je modné. Takže to je, myslím, že tá zmena, ktorú spôsobili tie remediácie súčasne všetkého, že tá lineárita toho vývoja sa trošku zmenila, takže zrazu je to vlastne veľmi také hybridné, že všetko funguje zároveň so všetkým, že aj retro, je už aj ťažko povedať, že čo je retro, pretože vlastne je ťažko povedať, že čo je súčasné. Takže toľko z mojej strany, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Neviem, že či máme ešte až tak veľa času. Až tak veľa? Aha. Jestli si myslíte, že si kolik klasické knihy do Beletrie se remediují do audioknih a jich stále více, jestli to způsobuje, že i víc lidí teď poslouchá ty knihy, než by četlo ty klasické romány. Děkuji.
nebo ti, kteří mají povinnou četbu, si to spíš počují na CDčkách? Jestli konkrétně. No, na toto je oveľa lepšie, keby sme hovorili o angloamerickej oblasti, o literatúre v angličtine, pretože vlastne tam tie audio knihy sú obrovským segmentom tej knižnej, tej literárnej kultúry. Takže v tomto zmysle, čím je ten trh menší, tak tým sú väčšie problémy s týmto typom remediácie, že ešte k tej knihe, tlačenej knihe, vyrobiť ďalšiu remediáciu, to vlastne znamená, že buď si pripravujeme sa o čitateľov, ktorí budú čítať tlačenú knihu, alebo naopak vystavujeme sa riziku, že tých čitateľov poslucháčov tej audioknihy bude o toľko menej. Čím je tá kultúra menšia, tak tým má vlastne ona väčšie problémy s tým, aby uživila tú istú informáciu, ten istý obsah na rôznych médiách, na rôznych platformách. No ale ja myslím, že to asi tak bude, že ľudia budú o niečo menej čítať, o čo viac budú počúvať. Hoci teoreticky by to mohlo byť tak, že tá počúvaná audiokniha, že to je len promo, ktoré podporuje čítanie, ale ja subjektívne tomu neverím. Ale na začiatku pri mojom predstavovaní bolo povedané aj to, že sa zaoberám aj výskumom četby a v rámci toho sme robili také reprezentatívne výskumy celoslovenské, vzorka 1500 ľudí, proste sociologicky to, demograficky to boli reprezentatívne výskumy. A keď sme sa pýtali v jednom roku aj na literatúru v rozhlase, tak tam sa nám ukázalo, že vlastne existuje taká skupina populácie, ktorí sú pomerne horliví poslucháči literatúry v rozhlase, ale jednu stranu predtým deklarovali, že vôbec nečítajú. Možno, že ja neviem, problémy so zrakom, že starší človek, ktorý v mladosti čítal, ale už nemôže, tak aspoň počúva. To pripúšťam, že to môže byť aj takáto skupina populácie, ale existuje skupina ľudí, ktorí sú milovníci literatúry a nečtenáři súčasne. Teda. Že je všechno na internetu, takže by mohlo dojít třeba ke ztrátě nějakých podstatných informací. Já teda nevím, jestli to vím dobře, ale u nás třeba Národní knihovna archivuje některé stránky, takže to nevím, ale myslíte si, že by tam mohlo doopravdy dojít k něčemu, co je důležité, nebo má nějakou kulturní hodnotu a mohlo by se to ztratit, protože já si myslím, že to furt pokračuje, nebo se to zase... Tak to, já jsem vtedy aj povedal to, že osobně si myslím, že keby sme sa na to sústredili, že by bola možná takmer totálna archivácia webu pri súčasných technológiách, by bolo možné, asi myslím, že uskladňovať takmer všetko. Takže archivácia webu je možná. To, čo mňa trošku na tom... Prečo som skeptický voči celému tomu zaujímavému projektu archivácie webu, je práve tá samotná myšlienka, že ten web nie je ten typ média, ktorý sa má konzervovať. Web ako celok. Proste to nie sú informácie určené na to, aby boli konzervované. Oni sú skôr naozaj určené na to, aby kým ich niekto používa, tak oni sú v obehu. Ako náhle ich ľudia prestanú používať, tak sú preč. A že či potom budú neskôr chýbať, tak na to by som uviedol jeden príklad o tom, že je to celkom normálne, že ľudstvo stráca svoje poznanie a to je príklad z medicíny, zo zdravotníckych informácií. Niekto, nejako odborník teda na medicínu alebo na dejiny lekárstva skúmal vlastne vedomosti lekárske v jednotlivých etapách a medzi tými vedomosťami, ktorí mali Egypťania v časoch faraónov
a tým, čo mala Európa, tak tam on vypočítal ten prepad, ak sa nemýlim, na 1600 rokov. Teda 1600 rokov trvalo Európe, kým vedela toľko isto, ako vedeli Egypťania. Takže zase, ak aj z tých elektronických informácií niečo sa stratí, tak je to prirodzené. Tak to chodí. Tak to proste v dejinách komunikácie to tak býva. Že niečo zmizne a potom to niekto objaví a potom sa tvári, že je veľmi múdry, lebo vie toľko isto, ako pre 1600 rokmi niekto vedel. Takže... A tak môžete mi aj mailom poslať, takže nemusíte. Nakolik si myslíte, že literaturu jako médium nahrazují ty novější média, třeba film, nebo teď už je třeba počítačové hry? A třeba myslíte, že za určitou dobu nebude mít ve škole předmět literatura, ale kultura, nebo něco podobného? Máme na mysli umeleckou literaturu. No... Ja myslím, že je najvyšší čas, aby namiesto, alebo možno ako doplnok k literárnej výchove vznikli ešte nejaké ďalšie výchovy, hlavne teda asi taká nejaká multimediálna, lebo to je nezdravá situácia. Koniec koncov filmu sa to týka už 100 rokov, že deti nemajú prakticky žiadne vedomosti. Možno väčšina z nich paradoxne trávi ale viac času s tým filmom, ako trávi s tou literatúrou. Koniec koncov, ono je to tak, že ako náhle sa to stane súčasťou vyučovania, tak sa stráca o to záujem medzi deťmi. Takže keď učitelia nariekajú, nadávajú, že deti strašne veľa hrajú počítačové hry, jednoduché riešenie, povinný predmet počítačové hry, po niekoľkých rokoch máte po probléme, už nikto, ani pes potom neštekne. Takže v tomto zmysle je najvyšší čas, aby sa to školské vzdelávanie rozšírilo od literatúry smerom k ďalším médiám. Ale potom je tu otázka takého nejakého možno sociálneho vplyvu literatúry a sociálneho vplyvu alebo sociálneho postavenia čítania, a to je zase úplne iný príbeh. Lebo povedzme, že antické divadlo možno ho v skutočnosti ani nenavštevovalo podstatne viac ľudí, ako v súčasnosti chodí do divadla z celej populácie. Pretože tam mohli chodiť len slobodní občania v Grécku, ani otroci a tak ďalej. Možno, že ani hralo sa len v nejakých sezónach, v niektorých mestách a tak ďalej. Takže to antické divadlo možno frekvenciu príjmania a frekvenciu publika ani nemalo vyššiu, ale v čom bol ten rozdiel, je ten spoločenský význam toho média. A v tomto zmysle tá literatúra podľa môjho názoru určite stráca ten svoj spoločenský význam. Ona nestráca až tak veľa času, ako stráca spoločenského významu. Ale to zase nemusí znamenať nič zlé. Ja to hovorím len preto, lebo si myslím, že to je fakt, že to je tak. Že literatúra nie je tak dôležitá, ako bola pred 50 rokmi. Ale možno, že sa číta dokonca viac, ako sa čítalo vtedy. A ja vám ďakujem za pozornosť.